Pozadí je úplně strašný, já vlastně, co jsem si myslela. A ta modrá tam taky není úplně, že by tam seděla. Takže ahoj všichni, já vás musím vítat určitě prvního videa v tomhle roce. Já jsem se rozhodla točit o můj rok 2023, protože je to moje jedno z nejoblíbenějších videí, který tady točím. Já jsem si říkala, že tohle natočím, i když toho není tolik. Super, jako v loni, nebo to úplně jeden z mých nejlepších roků. A pokud nevíte, o co jde, což si myslím, že víte všichni, budu vám tady říkat postupně moje měsíce, co jsem dělala, co jsem prostě se mi líbilo, nelíbilo. A to je vlastně celý toho video. To je celý video. Dám vám se do toho nějaké fotky, videa, abyste si to měli představit. Jdeme na to. Začnu s Silvestrem. To bylo strašné. Ty jsme byli s Máťou, s mým klukem, tím nějak prostě partu, tak jsme byli tam. Jako asi by to bylo v podě, jo, jenomže jsem to trošku přehnala. Já jako nepiju a trošku jsem tam přehnala, bylo mi špatně. Tady jsme šli hodně brzo domů. Kačka, moje kamarádka, tak měla ve škole za úkol si přivést někoho, koho namaluje. Takže na mě zkoušela nějaký indický make-up. A ten den jsem se šla taky vyzvednout řidičák, protože na začátku toho roku, úplně na začátku, jsem dodělala autoškolu s tím, že jsem ji dělala podruhý, protože prostě poprvý ten komisař, nevím, co to bylo. Jo, čau. Ty vole, my jsme dali to. Máme řidičák. Jo. Musela jsem se odličit a celá znovu namalovat, abych se vyfotila. No ta fotka stejně hrozná, ale já myslím, že týden nebo 14 dní potom, 14 dní asi, potom Silvestru měl Máťov kamarád narozeniny. Stavili jsme tam na stejném místě a já jsem dostala další otravu alkoholem, vůbec nevím, proč piju, když to neumím. Doslova jsme tam měli tatarák. Já jsem ho měla třeba podruhý v životě. Přejezla jsem z tataráku, do toho jsem pila, nejsem na to zvyklá, takže to bylo fakt, asi jsem dostala otravu. Pak tady mám, že jsem byla u kadeřnice, to je klasika, tam je vždycky jenom vysvětlí vlasy. Zkoušela jsem vařit, protože nevím, proč jsem to vůbec zkoušela. Nevím, co jsem to měla za nový předsevzetí. A pak tady byla kačí, měla jsem přespavačku, což jsme nedělali hrozně dlouho. Bylo to super, prostě klasická holčičí přespavačka. Ale nebyl úplně prostě dobrý měsíc. Byla jsem dost smutná, ale prostě se stalo něco a jako fakt mi to neudělalo moc dobře, takže jsem byla smutná. A jsem smutná doteď, ale prostě už se s tím žiju, už s tím žiju. Takže ty první měsíce byly fakt blbý, hlavně ten leden. Nevadí. No a pak jsme hlídali barák, vůbec nevím, kam měli naši, ale vím, že jsme hlídali Hájovnu a s Ilou a s Máťou. Ale to nebylo jako to pravý ořechový, Ila moje segra, Maťa je můj kluk. Oni si se dělají hodně prdel, ale oni se mají rádi, jenom to prostě hrajou. Takže jsme byli sami doma, udělali jsme si brutální večeři. A to je konec ledna. Leden prostě je strašně dobrý měsíc. Únor. Nelča měla narosky, takže jsme se bavili Nelči narosky. Nelči narosky jsou vždycky lepší než moje narosky. Jako vždycky mi to naštve, ale já jí to přeju. Prostě, takže jsme byli na jídle, pak jsme šli na vodnici a na drinky. To bylo tak strašně vtipný. Já jsem tam video. Já nepiju, že to už vám říká, jo, jenom také na takových akcích, tak se jako napiju. Takže jsme šli tam a byl tam hrozně milý jako ten obsluhující. No a tam jsem nedostala nějakou zase nemoc, asi jsem chytla, nevím, co jsem to měla. A druhý den jsem lehla, bylo mi špatně, já jsem teplotu. Jo, bylo by to normálně v pohodě, kdybych nejela 2 dny třeba, nebo den, 2 dny na hory s Maťou a s jeho rodičima. Takže jsem prostě byla doma, snažila jsem se to vyležet. A odjela jsem na ty lyže, protože jsem si řekla, prostě pojedu. A já neležu, takže to bylo moje první lyžování. Druhý, když jsem počítám lyžák doslova v 7. třídě. A můj super přítel mě vzal na černou sjezdovku. A hodně, jako my se spolu byli jako, tak jako půl roku. Takže jsem si řekla, nebudu na něj zlá, jo? Takže jsem měla jak já trpělivost, tak on trpělivost. Takže jsem se tam sundala, protože jsem nemohla sjet tu debilní horu, protože jsem se poslala strachy. Takže jsem si sundala ty lyže a prostě jsem se sjela po zadku a on jel za mnou a potom mě hrozně čekal, že ho seřvu, ale já jsem prostě byla v klidu. Já říkám, jo, hele, já si půjdu sednout na chvíli do hospody, jo, protože jako to ne. Takže to mi udělal takový jakoby nehezký obrázek na lyžování, protože mi tam vzal první den, ale pokud jsem jezdila po modrý, je to super sport, jenom bych potřebovala ještě tak 2, 3 roky, abych se to naučila úplně. A začala jsem řídit auto. Začala jsem řídit tátovo auto, starý. A já jsem se strašně bála řídit, že jo. Já jsem zrovna vyšla z autoškoly, ale od jsem neřídila od té doby a to už je únor. Protože měsíc jsem na to nesáhla. Takže jsem se bála. A na konci února tam napsáno, že jsme byli na kolový. Myslím, že se to tak jmenuje. Jde o to, že to, já jsem to vůbec neznala předtím, prostě je sport, kde jezdíte na kole a hrajete jako by s tím fotbal. Prostě je tam jde o kole, ale je to takový zvláštní kole, není to normální kole. Jdeme na březen. My jsme měli úplně úžasné hodiny, semináře anglického, ale měli jsme to odpoledne, takže jsme vždycky, každý úterý, šli
do indické restaurace. Po každý. Tam jsme se brutálně najedli, jako brutálně, a vždycky jsme smrděli od toho, protože prostě ta Indie smrdí. No, vždycky přišla, to všelka nám nemohla jít, no se s tím úplně vzadu, no. A tam všelka nám prostě nemohla jít říkat vždycky, že smrdíme, bylo to vždycky hrozně vtipné. Jdeme na duben. Ve školce měli akci, mamko tam dělá, takže jsme se tam šli podívat s Máťou a s Nelly. Nelča tam vzala psa svýho, úžasného, on je hrozně rozumělej. A tam prostě velká cedula, že psi nesmí na zahradu, a Nelča prostě tam šla s tím psem, tak jsme nějak dělali, že nejsme s ní. Byly velikosti, že jsem Máťovi nějak připravovala zajíčka a on mi ho taky připravil a hledala jsem ho na zahradě, takže to bylo moc hezký. Kači měla narosky, z toho je vlog. Takže se na to můžete podívat, to je možná jeden z mála vlogů, který vyšly v loni. Ale já vám ho dám buď sem, nevím, teď úplně. Mám sem tam ty videa, na celý vám tady se budou dávat odkazy, protože je tady docela dost. Máma udělala úplně odpornýho beránka, jako on byl moc dobrý, ale ty oči, já jsem se musela vyfotit, protože to bylo hrozně vtipný. Ve škole bylo poslední zvonění, kdo nevíte, o co jde, tak když jste na střední, teď děláte poslední zvonění jako čtvrťáci, těm mladším. Neslyším to, volně jsem se tomu vyhla, protože jsem měla od 9, ale vím, že holky dopadly hrozně z naší třídy, že měly prostě ve vlasech mouku a všechno. Když vy nechcete, aby vás jako nabarvili nebo něco, tak jim dáte peníze. Když to dáte jednomu na začátku a než přijdete tam, tak jste stejně pomalovan. Na konci měsíce jsme postavili majku na chatě. Jdeme do května. Bylo mi špatně a začátku května. A mám tady poznámku, že mi Máťa překvapil, tak přijel dám kytičky a čokoládky. Pak jsme hlídali byt mojí babi, Máťou, a udělali jsme si hrozně hezkou procházku. My dáme byt tam, kde jsem dřív bydlela v tom městě, takže jsem taky jako ukazovala Maťovi, tady jsme bydleli, jo, tady jsem chodila takhle, tady jsem se bavila s tutima. Jsme jeli na Lipovku, to je moje oblíbená restaurace. Ona to tam nevypadá úplně dvakrát, ale moje to tam mám hrozně ráda. Pak jsme s Maťou začali jakoby zařizovat chatu, kde jsme pak postupně spolu začali bydlet. Ale začali jsme ji vyklízet. To bylo, čekala jsem to, že to bude jako horší. My jsme to docela pustili a mě jsme to podle mě třeba za týden to z toho nejhoršího venku. Tady mám napsáno, nejlepší spavačka u nás. A začal hrozně náročný člověk na přespavačku, prostě jí nestačí nic. A já jsem tady udělala nějaký smažený věci, protože jsem bála na něco dělat, takže to se jí nelíbilo. A pak jsem udělala palačinky, to se jí taky moc nelíbilo. Pak jsem měla praxe. Praxe máme vždycky ve druháku, ve třetíku. Tam, kde jsem měla praxe, tak jsem zůstala teď jako v práci. Takže mám radost, protože mi to tak jako ta škola doslova, díky škole jsem si našla práci. A zase jsme trávili hodně času na chatě, prostě jsme si užívali takový to, že jsme prostě spolu a bylo to super. Jdeme na červen. Chodila jsem na kurzy na Eufrat, protože jsem dělala certifikát z angličtiny, který jsem měla nakonec nepovedl moc úplně. Dostala jsem jinou úroveň, než jsem chtěla o 4 body, takže jsem myslela, že tam jednu s tím. A to vlastně my si to můžeme u nás ve škole nahradit s tím maturit. Takže tam jsem chodila, ty kurzy mi vůbec nic nedali. Byly stokrát těžší než ty testy, což absolutně nechápu. Mám tady napsané společné bydlení. V červnu jsme se teda asi spolu nastěhovali oficiálně. A červen až třeba srpen, září jsou měsíce, kdy já jsem nebyla vůbec doma. My jsme se fakt nastěhovali spolu na tu chatu. A tam jsme spolu prostě hospodařili. Story třídní akce. Co se to stalo? To bylo jedno z nejvtipnějších věcí, co se jako, nebo nejhorších. Ty vole. Měli jsme třídní akci, nechtěli jsme na žádný výlet, nechtěli jsme na žádný Prahy, jak se jezdí po každý. Takže jsme si řekli, že si uděláme jako sportovní den, prostě si půjdeme udělat piknik někam na nějaký Škodaland. Někde v Plzni prostě. Šli jsme na ty šlapadla. Tam jsme si poprvé třeba povídali jako třída. Měla jsem tílko, ale vlastně to tílko jsem měla hozený takovou látku prostě přes. No já jsem si ji sundala, protože bylo fakt vedro. A položila jsem si někde do toho, někam na to prostě, jak se tomu říká, do toho šlapadla. No a my jsme pak jeli a jako šlapeme a už jdeme jako ke břehu, už musíme jít to vrátit. A najednou říkám, ty vole, se něco zaseklo. A já jsem si jsme si dole zasekli něčím, jsem třeba dosadil z u břehu. Třeba nějaký řasy, nebo řasy, prostě nějaký kytky, jo, protože jsem si říkala, ty vole, co budem dělat prostě, já nic platit nebudu. A to byla ten můj přehoz. Protože jak šlapete, tak tam do toho se mi to zamotala. Doslova teď mi úplně polopot. A první, co jsem dělala, prostě jsem začala rvát, jo, protože jsem říkala, já nic platit kurva nebudu. Takže mě viděl, já jsem jenom v podprsence. Vlastně jsem tam jenom v podprsence. A teď nás viděl rybář a já mu říkám, jestli nemá nůž. Jo, a on mi prostě říká, jo, pojďte se, vám to udělám. Takže jsme tam zaparkovali, vole. A on to vypadalo, jako kdyby, nevím, kdybych je ukrást to šlapadlo.
Ale pomohl nám, prostě tam začal nožem prostě rýt do toho a vytáhli jsme to, takže to šlo. Děkovali jsme, on mi ještě chtěl dát bundu, jako vestu a všechno, říkám, ne, že byl fakt hodnej. Pak jsme byli na ještě dost tohle vlog, takže tady moc nebudu obkecávat tady nebo tady. Bylo to super, teda, jako bylo to fajn, a jako ty letadla. No to jedno, já jsem se prostě bála ty výšky, ale to všechno uvidíte ve vlogu, takže to je prostě, no. Letenky, začali jsme hledat letenky, protože nás prostě napadlo, že poletíme s holkama pryč. Máte měl narosky, dostal od mojí mamky a od taťky dort z piva. Což byl hrozně super nápad. Na konci roku jsme se šli s holkama sednout tak na drink. Já jsem si aperol a Nela ho vylila. Červenec. Asi 1. července jsme jeli do Kolína na festival. Kolín Fest nebo Kulín Fest, nevím, jak tomu říkají. Já tomu říkám Kolín. V loni jsem tam byla, bylo to bomba. V loni to byla fakt super, ale to nebylo tak dobrý. No, my jsme tam spíš našli, jako seděli mimo lidi a povídali jsme si. Pak jsme jeli do Vídně s mamkou, protože Ilča byla hry, dostala se. Bylo to super. Česká číst, tohle vlog, tady nebo tady, to možná poslední vlog, který jsem natočila, možná předposlední, nevím. Do toho jsem teda pracovala, protože nejvíc jsem byla v práci v červenci a pak v srpnu. Já jsem fakt jako nevyšla ze cviku z toho školního režimu. A jeli jsme do Chorvatska, byli jsme v Opáty, jo? My jsme prostě asi vybrali blbý místo na ubytko, což jsem vybrala já, takže to no. Jako nic, obchody, nic, jo, takový jako A poslední večer jsme se šli s Máťou projít, jako romantická procházka, super. Se potom popřeji jsme to prošli, ono to bylo hrozně dlouhý. A tam jsme objevili teprve ty obchody a nějakou, tyhle, i poušť tam byla prostě hrozně věcí, takže jsme celou dobu byli v tom, že to tam je nudný, ale my jsme stačili bojit prostě pár, no i kiláků, no, jsme řešili docela dost. A začal jsem vybrat maturitní šaty. Já jsem to četla video na TikTok, ještě tam nemohla se, jestli ho vydám nebo ne. Kdyby ne, tak jsem dal nějaký pár fotek maturitních šatů. A na konci července jsme jeli s mamkou na depešáky do Prahy. To byl zážitek, který na něj nikdy nezapomenu. Hlasilo, že bude pršet. Pršelo. Vždyť jsem nebyla tak nasraná na lidi, jako jsem byla tam. Schovávali jedný paní pod pláštěnku. Byla úplně zlatá, no prostě měla pláštěnku a všichni byli taky kolem ní prostě. Jo. Mě teklo za záda, já jsem měla úplně mokrý všechno. Já jsem byla totálně mokrá. Srpen. V srpnu jsme jeli s holkama na Kypr. Jestli nevíte, kam jet, jdete na Kypr. Doslova, když se ženete let na tanky, tak máte vyhráno to jediné, co potřebujete. Pro ubytko je tam úplně levný. My jsme platili každá 2,5 za 5 dní. Máte tam hrozně levný. Tam prostě v Chorvatsku, když chcete slunečník a 2 hlátka, to platíte 50 euro a tam zaplatíte nějakých 6 euro za celý to. A byli jsme tam úplně nádherný. Já jsem tam, buď já jsem tam se 3 vlogů, nebo fotky, prostě, já jsem točila vlog, ale nějak jsem to nestihla se stříhat a teď už v té partě tak jako se nebavíme všichni se všema, takže mi je blbý to vydávat. Už to točíš? Jo? Do vlogu? Jo? Nelo, běž si tam vstoupnu a ukaž, jakou máš radost. Do toho letadla. No to počkej. Čekáme na páno. S prcem ptákem. To z něho trošku. Se mi střídalo, buď jsem se vždycky dala přes sebe to prostředlo, že mi byla zima z klimatizace. A nebo jsem umírala horkem a celý jsem to za sebe sundala. Je tady 38 stupňů a já 8 ráno. Můžu dneska chystáme na výlet. A máme Cheetos. Cheetos. Já mám nohy. Jsme teď vystoupili z autobusu. To je ta správná dovolená. Tam je brutálně úžasná voda, ale my se nemůžeme dostat tam prostě. To lodičky. Seděli, dělali jsme si fotečky, jo, víte, hezky na Instagram. A seděli jsme na takový vlech tady v skalkách. A tam nebylo jakoby nic ostrýho, ale teď nás všechny jako hrozně svědí zadek, protože to je, jak kdyby vás někdo třeba 100krát pomláskou přes zadek. Ale máš tam taky pupinky, kámo. Jako fakt, máš tam celý pupinky na stehnech i. Pavel, jsme se žilovem. Jo. Takže super, jsme spálení s Kajou, máme červený ksicht. Dali jsme si smrzku. Pana zmrzlinka, umořička. To je šťáva. Tak co? Tak je retardo. Tak. Ty pitomče, hele.
Dej mi to. Ten telefon, vole. Ty kap... Ty kadíš? Ochotně to dělej. Koníčko nám tady si. Já nechudala to papání, ale už jsem mi to odpustila. Kde je Karel? Tady zranění, nemám obrousek. Ne, nohy za peníze. Ty vole, dal jsem písničku novou od Bena Kristova a on mi odepsal, wow, kde to je? Já šílim, já nemůžu, jenom že dýchačím. No, abych mu chtěl do toho. Nejsem taková šedá faninka, to bylo jenom teďka tady jsme. Ježíš, vod o Benovi. Ben mi lajknu fotku. Díky. Wow, lidi. Pěkný. Jo, tak. A já jsem to, a já sbírám, můžeš mi to začít, díku? A já sbírám pohody, takže jsem Honza. Si přidám dom. A jeden si nechám a ty dal někomu dom. A pak jsem koupila Matesovi, on miluje kočky a já nenávidím, takže jsem to spojila do jednoho a koupila jsem mu nejošklivější magnetku se selfie kočkama. Fuj. Je to fakt nechutný. No a pak jsem koupila kořeň, tak dvoje velký. A koupila jsem takhle dvoje malý. Tenhle tu asi nám naším. Tohle to na babičce, tam je kočička a tohle to si možná necháme domů. Nebo taky s kočičkou, vej. Taky s kočičkou, já miluji ty kočky. A tohle? Pěkný. Jo, rozkošný. Pak jsme jeli s našima na elektrokola na Šumavu, to bylo taky super. Vybrala jsem si finální šaty, který jsem se vzala na maturák, takže vám sem dám fotku. Pak jsem na konci srpna jela s Máťou a s jeho rodičima na kola, zase na elektrokola. To bylo super. Já prostě s nima jsem žil tolik věcí, které bych jindy prostě nejela, že jo, na lyže nebo tak. Takže mám ráda, že mě také berou sebou. Září. Celkem jsem prvního září, prvního, čtvrtýho se asi šlo. Jsme šli na kávu a na čínský nudle. To bylo asi jediný poslední, co jsem tak utrácela za ten školní rok. A taky jsme s celkem šli na horor do kina. Takže to bylo docela vtipný a byli jsme tam jenom my a nějaký pán, takže jsme se mali posrat. Slavili jsme naše roční výročí. Bylo to moc romantický. Snažila jsem se udělat dort. Nešlo to. Tady je fotka, jak to mělo vypadat. A tady je fotka, jak to vypadalo. Já nevím, co se stalo. Jo? Měli jsme takovou halloweenskou party. Matěj byl tenkrát někde na Ještědu asi s tátou. Jo, a já my jsme měli volnou tu chatu, takže jsme si tam udělali prostě s holkama takovej holčičí pofel. Kreslili jsme. Malovali jsme dýně a prostě to bylo super. Každý přinesl něco, co udělal do halloweenské tematiky a každý měl kostým. A fakt jsme to jako vzali vážně. To jsem jako byla pyšná, že jako to bylo pěkný. A taky jsem si koupila první auto. Říkám, jsem si koupila, protože jsem jako většinu platila já z mých peněz, takže mi samozřejmě přispěli něco. Takže jsem začala jezdit aktivně, protože do té doby já jsem tolik nejezdila. A začal období maturáků. Říkám, že prostě nesleden jsou období maturáku a já jsem si myslela, že to nepůjdu nikam a vždycky nějak prostě to přišlo a šla sem. A začínám nácviky na náš maturák, který mi trošku vzali život, protože netancuju. Nakonec se tam dopadlo fakt bombasticky, jako fakt, jako jdeme na listopad. Listopad máme maturák mý kamarádky Niky a pak jsem měla týden na to další maturák. Listopad byl brutálně nabitý měsíc a to byl kačky maturák. A týden na to jsme jeli na Bena Kristova do Prahy. Ale museli jsme odejít prostě na poslední písničku, která měla vlak domů. Že jsem se netroufala na to řídit v Praze, jako. Zjištěný, že dítě mi nesnáší. Jo, ten můj synovec mě nesnáší. On miluje Matěje, strejdu Matěje a strejdu. A ty tu si mi ne, jako. A hrozně mě zabíjelo stereo, jaká sračka. To je, předně stereo jsem mám propadla, je učetnictví. Jako učení jsme na tom počítači a my máme nějaký program stereo, který je třeba tak 1000 let starý. Bo jsem prostě šla na tuhle školu, bo to jako netejte se mě. A takže jsem s tím docela bojovala. Jo, Máťa dostal k výročí ode mě výlet do Německa. Takže jsme jeli úplně na bombastický jako výlet. Mně šlo o to, aby jsme měli brutální hotel, kde jako
by byly bazén a všechno, až na to, že ten bazén byl studený, jo, a takhle. Ale chtěla jsem to prostě mít jako v pohodě. 19. na Rosky byl nic, prostě. Jo, ale doma mi mamka udělala s taťkou překvapení, že jsem měla balonky. To jsem nikdy neměla, tak jsem měla z toho radost. No a jdeme na poslední měsíc tohoto roku. A první prostě jsem se slabá na Rosky s holkama. Jídlo bylo hnusný. Jsem byla těž na večeři s holkama. Byla jsem jenom já, Nelča a Kája. Pak jsme čekali, než otevřou kluby, že si prostě půjdeme zatancovat. Tak to bylo to třeba po třetí za tenhle jako rok, kdybych někam takhle šla. Já jsem chtěla jít domů v 10. Já jsem se bála Káji, že nemůžu odjet. Takže jsme tam zůstali teda, že budeme na chvíli toho klubíku, že já jsem fakt chtěla jít spát. Ale šlo tam třeba ani na hodinu a prostě jeli jsme domů. Lyže s Máťou. Byli jsme na lyžích, to už bylo lepší. To už se mi líbilo. Prostě už mi to šlo trošku líp a už jsem se tak trošku jako, už jsem se to jako i užívala, takže mám radost. Ještě fakt tomu dám ještě pár let a bude to super. Udělali jsme s Nelčou tombolu, pomáhali jsme mým kamarádovi na maturáku. Taková sračka dělat tombolu doslova. Jo, ale jako zvládli jsme to a to bylo super. To mě se to líbilo, to byl super večer. Vánoce jsme dělali s Máťou si poprvé sami spolu. Tady jsme si udělali naši oblíbenou papání. A zbali jsme si dárky, prostě bomba, bylo to super, to byl super večer. A zbali jsme stroj, který byl trochu hnusný, prase, ale nemám se nám fotku, ona to nebude vidět, ale byl teda hrozný. A pak jsme měli Vánoce u nás doma, jsem začala z Vánoce, takže nebo dole, tady nevím. A měla jsem zkoušku maturitního účesu a make-upu, takže takhle mám se nám fotku, a když se vypadalo trošku jinak, ale tak. A poslední, co jsem tady měla, jsou nácviky, které jsme měli dvakrát týdně. My jsme měli ve čtvrtek vždycky, jsem stávala ve 4:30. Tady odsaď z domova, v 5 jsem odjížděla, takže občas jsem přijela pozdě, občas to prostě nevyšlo. Ale to byl můj rok. Uteklo to brutálně. Doufám, že příští rok bude lepší, protože tenhle rok nebyl úplně fajn. Nebavil mě, jako až na to léto, to bylo fajn, ale jako nic extra se jako nedělo, nic jako... Já už jsem prostě točila můj 2022, protože to byl tak zajímavý rok a tohle není vůbec zajímavý rok, takže tenhle rok udělám zajímavý rok, abych vám mohla příští rok natočit zajímavější to. Už to má hodinu, takže já to tady ukončím. Já se vám uvidím u dalšího videa, což měl být vlog, ale nebudu nic slibovat jako vždycky. A doufám, že tohle video vyšlo v lednu. Já fakt doufám v to, že nejsem debilní. Takže se mějte krásně a mám vás moc ráda. Ahoj!